Koukněte na mě. Jo, vy strčte hlavu, celý nemusíte. Já se vás zeptám na pár věcí. Byl tady někdo z azylu aspoň? Jo. Ptaj se, ano. Ptaj se, jestli nepotřebujete jo. Něco? Jo, jo, kafe, čaj, hozej. Jo, deku, nějakou peřinu. Vy jste mě vzali, ale já nepotřebuji nic. Nepotřebujete. Chci se zeptat, byl tady někdo z Charity? Že by vám nabízeli nějaký deky, nebo kafe, nebo něco takového, čaj? No, byli. Byli tady, jo? Ptali se teda, jestli něco nepotřebujete. Mě ale, já mám všechno zmrzlý. No. Ale tady v obi mají bomby, takže teda chci pro bombu. Dobře, tady. Dobře. Alkohol? Kolik jste toho vypil? Potřebuji to vidět kvůli doktorovi. Dobrý večer. Dobrý, my vás máme jenom jít poučit, že kdo chce, jde noclehárna a azylák vás přijme. Víte to? Dobrý, tak hlavně ať tady neuhříte. Ne, dáváme pozor, hlídáme to. Naschle.